závěrečném koncertě školního roku 2021-2022 naší školy. Hned na začátku jsme zahájili slavnostně fanfárou Velehrad komorním žestovým souborem pod vedením pana učitele Tomáše Skočíka. No a hned na to si vyslechneme známé Ezau Mončo a poté zazní populární skupiny ABBA píseň Money Money v podání tohoto souboru. Příjemný poslech, příjemný zážitek a poprosím vás o co největší ticho, protože celý program a celý koncert bude natáčen.
velkou radost, že dnešní program bude tak pestrý a bohatý, protože uvidíte všechny takřka soubory, které v naší základní umělecké škole máme. No a když se tady připraví pódium, tak prozradím, že uslyšíte od podání přípravného dětského sboru písničku Marie Kružíkové pod názvem Semínko a jako další to budou od Jiřího Temla Rozpočítávačka. Takže přípravný dětský sbor pod vedením paní učitelky Dariny Podané. Thank you.
to byl náš nejmenší přípravný dětský sbor a když se připravují na pódium, můžu říct tři víly. Terezie Froucová, Natálie Janečková a doprovázeny bude ta třetí víla, Viktorie Klubusová. Proč víly? Protože skladba má název právě Víly od Jana Melkoviče. Příjemný postup. Naše zvony pěkně znějí, když ve svátek
do pořád spousta, protože ta doba je všelijaká. No a uvědomil jsem si, že vlastně poslední koncert, který jsme dělali takový velký, závěrečný, tak bylo v roce 2019. Pak nás zastavil všechny koronavirus. No, až mě to trošku dojímá, protože dát to dohromady bylo přes tu dobu a všechno zvládnout a naučit ty děti samozřejmě s vaší pomocí, protože nám to naštěstí aspoň trošku umožnili technologie, počítače, mobily, tablety. A tak se to zvládlo a já doufám, že i dnes se to tím pádem všechno dobře povede. Za což patří i vám rodičům velký dík za podporu. Teď si poslechnete podání komorního smyxového souboru pod vedením pana učitele Milana Kurce. Je to smyxový soubor a zahraje vám Kál Johana Pachelbela a potom od Karla Jenkinse skladbu Adiemus. Ta je známá velmi z filmu.
komorní skicový soubor. Je pravda, že komorní skicový soubor je v tomto seskupení teprve prvním rokem, protože ten rok předtím se dával domů dohromady a začínali trénovat, tak já doufám, že se vám to líbilo. A než se nám připraví tady dětský pěvecký sbor starších žáků, tak uvedu písničky. První bude Lidová, Kdyby tady byla, a pak od Jaroslava Uhlíře Barbora píše Stavora. Yeah.
Thank you.
Thank you.
tak taky jsem nebyl podle dopisničce. No, když se nám připraví cymbálová muzika pod vedením pana učitele Červenky, si pro vás připravili krásnou lidovou písničku Studená rosenka padá a pak instrumentální úpravu lidových písní Růža. Tomáš Červenka je velmi skromný a já jenom podotknu, on by to sice neříkal, aby to neříkal, ale že všechny ty diskavičky upravuje on sám. Takže držím palce a se prosím palce pěkně povedl.
Skvělá muzika. Jednou pod vedením Sáry Plažejové, která taky zpívala s Pavlinkou Toučelové. A jednou, teď jsem úplně zapomněl, kdo to tam vyhlášoval. Ale já myslím, že jste ho určitě poznali. A já to neřeknu záměrně, protože jestli můžete dočíst i ve zpravodajství, nebo jste se dočtli, že tento chlapec získal krásné třetí místo na mezinárodní soutěži. Takže aspoň budete mít důvod přečíst si článek v našem zpravodaji. No a další se chystá na pódiu již dechový soubor, ale mladších žáků, který letos poprvně vystoupí a který nedávno začal vlastně a vznikl a vede ho pan učitel Aleš Hesterka. Když říkám ty příjmení vždycky, tak těch Hesterků je nás tady opravdu hodně. No, zajímavé na tom, že Aleš teda nebyl rodina, dokud si nevzal dceru mé sestřenice, tak je to takové zajímavé. No, nicméně těším se na toto vystoupení, protože si připravili takový zajímavý repertoár. A bude to lidová moravská píseň, Když jsem já šel okolo vrat, tak lidová píseň si tu písničku zaspívá. No a to poslední bude hudba z filmu Piráti z Karibiku. Tak přeji příjemný poslech a klukům, kteří mají v zákulisí už trénu, protože je to jejich první takové vystoupení, tak držím palce.
Si uvědomuji, že když jsem byl ten malý, jak tady kluci, někteří, tak jsem vlastně ještě trochu ani v ruce nedržel, takže někdy si říkám, že mě přijdou na hodinu, nebo mým kolegům, tak že se až tím, jak jsou krásně šikovní na ten domě. Takže teď se připravím už poslední číslo hudebního oboru, protože poté bude následovat taneční obor. No a my se připraví věkový soubor starších žáků pod vedením pana učitele Skočíka. Tak podotknu, že si připravili krásný repertoár. První začnou slováckým pochodem od Metoděje Brajky. Druhé bude moravská lidová písnička Na týneckých lukách. No a lidová písnička U našeho mlýna. S tímto souborem budou zpívat Alžběta Bařinová, Alžběta Martinková, no a pak se přidá Vojtěch Přidal, který bude první kole hrát, nebo první skladbě hrát na trubku. Poslední a závěrečná písnička bude všem určitě dobře známá skladba Sentimentální, takže pomalu už budou připraveni, já držím palce a vám příjemný poslech.
Yeah.
Alžbětou Vařinovou, Alžbětou Martinkovou a Lojtou Křídlem. Tady je držačku, která je opravdu mohla dostala těch křídel hodně. Ona hraje na flétnu, krásně zpívá, hraje na cymbál. Těch aktivit má spoustu a v letošním roce asi největší úspěch je její, kromě toho, že už vyhrála mnohokrát Věneček z Rozmarinova Šantoveckého, nebo zpěváčka Podluží a různé jiné soutěže pěvecké, tak taky měla umístění pro místo okresního na flétnu a stihla ještě být v ústředním nebo celorepublikovém kole na cymbál druhá. Asi taky pro mě všichni víte, že jsem dal Pane Kvěčovou. Pane Kvěčovou. Já chci poděkovat samozřejmě i panu učitelům pacientí, kteří se jí věnují, ale protože jste moc šikovná a tak vzorně se prezentovala nejenom naši školu, ale vlastně i obec, tak jsem nemohl pro tebe připravit v rámci schválení samozřejmě s členkami se podešel takovou menší finanční odměnu, kterou ji teďka přidám a kterou si můžeš užít ve svítosti. Tak v zákolí se chystají pomalu děvčata tanečního oboru 7. ročníku a 2. stupně a vše s něma nacvičila a přizpůsobila paní učitelka Simona Weiss. A jako první se vám tento ročník 7. a 2. stupně představí ve skladbě Imagine Dragons, Natural. Pak jako druhé vystoupí náš přípravný taneční a s prvním ročníkem dohromady. No a tím vám zatančí na skladbu Štísko a Koupěnka, Dobromoc a Dílku. No a potom opět Imagine Dragons, Bouta, to bude 4. a 5. ročník, takže já už se nic nebudu vzdávovat, až po těchto třech číslech, vy si to náležitě učíte. A náš taneční obor.
dream. I can taste it. The end is upon us. I swear, gonna make it.
skladbu Tik-Tak se teďka připraví taneční výchova první a druhý ročník, no pak vám zatančí ještě třetí ročník měsíční Bílý a pátý a šestý ročník bude skladba Adele Rolling in the Deep.
I'm missing my same old us before we learned our truth to hate. Resign to fading away. So tell me, can you turn around? I need someone to tell me down. Well, tell me, can you turn around?